Dá se všeho zbavit stejně snadno nebo stejně obtížně? Rozhodně ne. Jsou kategorie věcí, kterých se smysluplně zbavit dá velice těžko, skoro vůbec. Dalo by se říct, že je lidi nechtějí ani zadarmo. A tohle video je přesně o nich. Děkuju moc vám všem, kterých je víc než 130, co jste se účastnili ankety u mě ve skupině na Facebooku a odpovídali jste, který předměty, který kategorie věcí to jsou, kterých se velice těžko zbavujete a nikdo je vlastně nechce. Speciálně zdravím Katku, která některé ty kategorie nominovala a moc pomohla tomu, aby se i ostatní k tomu mohli vyjádřit. Takže děkuju. A na základě těch vašich odpovědí a mých zkušeností jsem sestavila takový žebříček 5 různých skupin věcí, které jsou fakt těžký udat. Vždycky řeknu, co s nima teda dělám já a potom ještě nějaký závěr, nakonec shrnutí celého. První kategorie, která vyhrála na plný čáře, to jsou drobné dekorace. Vázičky, sošky, obrázky, různé prostě figurky, věci, které jsou na zkrášlení, ale často se stává, že jich doma máme fakt hodně, někdy lapače prachu. Můžou být na zeď, můžou být postavit, položit, ale hodně často se jich zbavujeme. Pokud chodíte do Reuse Center, o čemž tady dám odkaz na předchozí video, tak víte, že ty jsou plné dekoračních předmětů, které ne vždycky jsou úplně funkční, mohou to být i různé figurky, panenky a tak. No, co s nima dělám já? Upřímně, už mám dost protříděnou domácnost, abych tu takovýhle dekorací moc neměla. Pokud to přeci jenom nastane, nosím přesně do toho Reuse centra anebo na tu reálnou výměnu, na ten swap, kde zase je to věc, která pokud se někomu líbí, tak si ji vezme a není to třeba závisí na tom, jestli se mu do toho vejde, jakou to má velikost a tak. Druhá kategorie věcí, který je fakt těžký udat, jsou staré knížky. Možná tohle je pro vás hodně těžký, protože vyhazovat knížky je ještě těžší, než vyhazovat jiný druhy věcí. Ale opravdu dneska jsme fakt v době, kdy nějak smysluplně udávat každou starou knížku, kterou jste třeba zdědili ještě po prarodičích, v rodinné knihovně a tak, je nesmírně těžký. I darovat je těžký, protože čím dál tím víc a víc lidí chce mít knížky jenom ve čtečce nebo dokonce jenom poslouchá. A těch, řekněme, ležáků má doma už dost. Řekla bych, že z mojí zkušenosti, co vím, co já moc knížky neprodávám, já je radši někomu daruju, ale co vím, tak fakt ty knížky, které, pokud to nejsou vloženě, takový ty nadčasové věci, jako Malý princ, Starý slabikáře, vyloženě výběrové věci, tak opravdu se vyplatí prodávat ty knížky, řekněme, do 5 let stáří. Podívejte se na trh knih, knihobot, jak k tomu třeba tam na těch tržištích přistupují. Co s tím teda děláme já, když jsou to staré knížky, ať už dětský, dospělý, jednoduše, máme tady funkční knihobudku, kde oblíbila jsem si jich několik v Plzni, nejčastěji je to ta u městské knihovny, u naší pobočky, kam vlastně chodíme každý měsíc, takže pro mě není problém tam ty knížky darovat, prakticky nikdy tam nezůstanou. A jestli je si někdo vezme hned obratem, nebo je potom ta knihovna vytřídí, to už nevím. Ale myslím si, že je to dobrý místo. Obecně se ale může stát u některých knihobudek, možná to znáte, že prostě to tam vůbec neprotýká. Že ta knihobudka je právě těmahle starýma knížkama zacpaná. Už se tam žádný další nevejdou a nikdo si nic nebere, protože toho jiráska tak už mají doma nebo je nezajímá. No tak do takovéhle knihobudky asi ty staré knížky prostě nemá cenu dávat, protože tam se to netočí.
Obvykle se ale to dobře točí třeba na nádražích nebo na opravdu místech, kde se lidi naučili, že pro ty knížky tam můžou jít. Ale je to těžká kategorie, to uznávám. Jako třetí, a to teda bylo těsně, v podstatě stejně jako druhé, třetí místo, bychom mohli říct, jsou drobný dětský figurky a takový ten dětský chaos z pokojíku, který se tam často prostě začne šířit a je to něco, co když děláme to třídění v dětském pokoji, tak na to určitě narazíme. Já jsem si tady od dětí půjčila aktuální, abyste věděli, co to znamená. Jo, takže to jsou prostě různý magnetky, korálky, kuličky, výrobky, žetonky, věci z dílniček vyrobený, který jsou sice krásné, nebo reklamní předměty, které na různých akcích všechny ty pastelky balení, těch miniaturních, pro mě, podle mě, k ničemu pastelek, bublifuky a tadyhle ty věci. Tahle kategorie je taky silná. Myslím si, že nemá smysl moc to nějak jako řešit. Blbý je, že třeba máme tam jenom dvě, tři magnetky, jednu kuličku. Kdybychom měli těch kuliček jako hodně nebo hodně magnetek, tak to bude mnohem líp udatelný a někdo o to bude mít zájem. Když je to takovýhle ten myšmaš, tak se to podle mě, nebo jak to děláme my, to, co jde, to, co je vlastně trvanlivý, nosíme do kešek, protože děláme geocaching s dětmi. Pokud neděláte, fakt jako... Ještě další varianta je, že pokud máte děti a chodíte s nimi k zubaři, tak obvykle oni tam mají nějaký takovýhle košík s těmi figurkami jako odměnu pro děti, že absolvovali tu návštěvu, takže tam se taky můžete zeptat, ale jinak si myslím, že tohle nemá vůbec cenu. To je prostě koš. Čtvrtá kategorie těch věcí, které je fakt těžký udat, a to je, to na tom se shodneme, je opravdu obnošený nebo staromódní oblečení. Často se dozvíte, jak na výměnách, tak v těch charitativních šatnících nebo i na těch některých kontejnerech, že opravdu chtějí jenom pěkný, ještě použitelný oblečení a když je to hodně děravý a tak, tak nechtějí. Já chci udělat na tenhle kanál rozhovor s někým, co rozumí tomu textilnímu odpadu. Zatím to prostě dělám tak, že buď to využiju jako na hadr, pokud je to přijatelný, tak to nosím na ten swap, ale jsem kritická v tomu, jestli by to pro někoho mohlo být užitečné. A nebo to s popiskem hadry dávám do toho charitativního kontejneru. Takhle to dělám, jestli je to správně. Upřímně nevím, podle mě se to líčí tak kontejner od kontejneru, ale udávat hodně obnošený, oblečený, děravý ponožky, vytahaný to, prakticky nemá cenu, je to opravdu odpad. Poslední kategorie věcí, který je taky těžký udávat, je bižuterie. Jo? Náušnice, různý přívěšky, korále, a to sem nedávám, že tuhle to chci udávat, jo? To je příklad toho, co já mám doma z bižuterie a co ještě tu chci mít, ale abyste viděli. A to může být věci jak z přírodních materiálů, tak ze skla, tak z kovu. Jo, nemyslím tím z drahých kovů, ale prostě z nějaké slitiny. Co s tím dělám já, pokud vyřazu, dávám na swap, na nějakou fyzickou výměnu, protože věřím, že tohle je fakt věc, která je jakoby důležitý ten vkus, jestli se to někomu bude líbit, nebude líbit, pokud to není od nějaká speciální kolekce, od nějaký značky známý a tak, tak to podle mě vůbec nemá cenu to někomu se snažit prodávat. V Reuse centrech taky mají obvykle sekci bižuterie. Nevšimla jsem si, že by lidi tam chodili hodně pro bižuterii. Spíš je to takový doplněk, který můžete udělat radost třeba nějaký kamarádce, který víte, že nosí, nebo mladé slečně, ale jinak taky hodně těžká kategorie vůbec udávat.
No, tak, teď jsme si to zrekapitulovali, tady těch top 5 žebříček. No a co s tím? Já tímhle videem chci říct, víme o tom, tahle těžká skupina těch předmětů prostě existuje. Takže to neznamená, že když vy na ně narazíte, nedaří se vám je udat, že jste nějaký jako špatní, nebo děláte něco blbě, nebo měli byste se ještě víc snažit to udat. Tohle se fakt děje mnoha z nás, skoro všem. A je to úplně normální, že se nám to nedaří udat, protože, až jsem tady řekla spoustu důvodů, ty věci mají takovou malou hodnotu pro nás i pro ostatní. Je jich všude plno. A nebo je to něco, co už málo kdo chce nový, protože toho má prostě doma dost. Co to ale taky jako znamená? Znamená to, že když víme, neříkám, že pro vás není něco jiného, jako taky obtížný se toho zbavovat, tohle jsou nějaké všeobecné kategorie. Znamená to ale taky, že z toho nemůžeme vyvozovat, že všeho ostatního se nám bude zbavovat stejně těžko, stejně jako dlouho a bude to taková nímračka. To vůbec ne. Zkuste nabídnout někomu Lego, pogumované kalhoty pro děti, běžky, retrolampu a uvidíte, že o tyhle věci bude pravděpodobně o dost větší zájem než o nějakou malou vázečku. Jo, teď generalizuju, možná řeknete, no jo, Marcela, to by se tohle špatně dává pryč nebo daruje, ale já to zvládám. To já vůbec neříkám, že to nemůže tak být, ale obecně chci říct, že jiný kategorie věcí budou pravděpodobně pro vás snaží na to, abyste je někomu darovali nebo prodali. No a poslední, co tím chci říct, to možná neuslyšíte rádi. Když víte, že tyhle kategorie půjdou těžko, tak to prostě neznamená, že si je ale máte doma nechat. Jo? Byste z toho mohli usoudit, no tak to bude fakt jako fuška. Já to nedokážu vyhodit, nechám si to, protože malý vázečky nikdo nechce. Víme o nich, ale není to důvod, proč bychom si je měli doma nechávat, když už prostě pro nás tu hodnotu, tu funkci, ani tu estetickou vlastně stránku nemají. Jo? Jenom je potřeba k tomu přistoupit s trošku jinou strategií, oprostit se od toho a poslat je dál, i kdyby to mělo být do té popelnice, protože věřím, že to zase odlehčí a posune vás to někam dál a z těch výčitek, že vyhazujete, vás to přesune do toho, že aha, teď mám prostor na tohle a tohle je mi teď bližší, tohle tady potřebuji skladovat a nebudu si tady z toho dělat vetešnictví s drobnostmi, které vlastně kdybych neměla, tak mě to vůbec nebude mrzet. Jestli jsem ještě zapomněla nějakou kategorii věcí, u kterých vy víte, že fakt jako to lidi nechtějí ani zadarmo, tak ji napište do popisku, já si to ráda přečtu. Mě docela překvapilo, že jsem typovala takové věci jako ramínka nebo reklamní předměty, kabely, že třeba v anketě se umístily trochu níž, ale jsou to podle mě taky kategorie, které jsou těžší na to se zbavovat. Tak vám přeju hezký den. A budu se zase těšit někdy u dalšího videa tady na kanále Žijeme minimalismem.